Kravak Cleaner je speciální přípravek na odstraňování nečistot a usazenin. Čistí a leští obklady, vany, baterie, toalety, umyvadla a sprchové kouty. Kravak Cleaner nastříkejte na znečištěnou plochu. Velkým hadříkem rozetřete. A potom opláchněte čistou vodou. Na silně znečištěná místa nameste prostředek a nechte jej asi 10 minut působit. Kravak kondicionér je speciální prostředek pro ošetřování vrstvy antikalk. Udržuje a obnovuje funkci ochranné vrstvy antikalk. Ošetřování provádějte jednou za 2 až 6 měsíců podle četnosti použití sprchového koutu. Před použitím kondicionéru doporučujeme skla sprchového koutu umýt prostředkem Kravak Cleaner. Po vyschnutí koutu naneste pomocí hadříku nebo houby na vnitřní stranu skel rovnoměrnou vrstvu kondicionéru a nechte asi 10 minut působit. Potom skla vyleštěte nebo osprchujte a setřete gumovou stěrkou. Kravak Desinfektant je tekutý čistící prostředek s desinfekční a antibakteriální přísadou. Čistí a desinfikuje obklady, vany, toalety, baterie, umyvadla a sprchové kouty. Je vhodný zejména pro akrylátové výrobky. Pro desinfekci povrchu předmětů nařiďte přípravek v poměru 100 ml přípravku ku 5 litrům vody. Při větším znečištění použijte poměr 500 ml přípravku ku 5 litrům vody a takto naředěný přípravek nechte působit 10 minut. Zředěný prostředek nanášejte vlhkým hadříkem na povrch zbavený hrubých nečistot. Kravak Turbo Cleaner – čistič odpadů. Je určen čištění a desinfekci odpadů zanesených především mastnými nečistotami. Do výlevky naneste 30 až 90 gramů přípravku. Jedna polévková lžíce je asi 30 gramů. Přípravek zalijte asi půl litrem horké vody. Nechte působit asi 30 minut a potom odpad propláchněte vodou. Prostředek nesmí být použit k čištění jiných výrobků, zejména jejich kovových částí.